Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Čadek. Petr Čadek, pokud byste toho někdo neznali, z různých tanečních soutěží, star danceů a podobně, učí taky tanec jaksi soukromně. Vás jsem, pane Suchý, viděl naposled tančit po premiéře Dobře placený procházky na premiéře. Na jo. Večírku, ano. To já tančím furt, přijďte se podívat. No ale já jsem tam s úžasem se díval, že i ve volném čase jste si tančil. Už bylo po premiéře, byla oslava. No. Jste... Jestli chcete, já mám tady za ten... To bych rád viděl. No když tak na to třeba ještě dojde. Okay. Ale já jsem se chtěl zeptat, pan Čadku, ten tanec to se taky nějak vyvíjí, že jo? Rozhodně. Protože jako já jsem člověk, který velmi rád chodil do taneční kdysi. Mm. To bylo jediné místo, kde když jste byl u té holky včas, tak s váma víceméně musela jít. Ano. Matka sice dávala oči v sloup, ale to mě bylo jedno. Jak se to vyvíjí dneska? Dneska teda, vy když učíte lidi tančit, tak je učíte třeba chlapa proto, aby byl vůbec schopný se jako pohybovat? No, je to samozřejmě o tom, co ten pár, nebo ty lidi, kteří jdou ne těch pár, tanečních... Ne pár, kdybych chtěl přijít sám. Sám? Já bych třeba... No, je to, každý má trošku jiný ten stimul, vlastně, nebo ten, tu danou věc, vlastně, díky který se chce naučit tančit. Někdo chce oslnit. No ne, to tak, že tam nebudu chodit, abych byl jako skromně někde jako zatancovaný v rohu. Někdo má rád jenom pohyb a chce si tančit doma. No tak, ale proč bych chodil k vám, když chce tančit doma? Tak ať je doma, tančit, nebo že si poplete cestu. Ne, ale tak podívejte, teď je plesová sezóna. Hmm. Já bych si třeba vyrazil. Ale chtěl bych, aby když tam začnu, tak aby čuměli. Jo, protože nerad bych tam spocenej byl jeden z davů. No, takže dejme tomu, že bych vám dal tohle zadání. Půjdu na ples nějaký dobrý, možná nějaký ples v opeře, tam nechodím, ale na nějaký takový lidský. A tanec je důležitý komunikační prostředek, vy to víte. Vy jste se přes tanec oženil v podstatě. Dá se to tak říct. Dá. No, ne, tak se to stalo, ne, že se to tak dá říct. Je toho víc, ale vaše okay. Partnerka s váma tančila, až jste vtančili do svazku. Dobře, ano. Vy jste tančil s víc herečkama přece. Ano, tančil jsem... S kterýma herečkama jste například tančil? No, ve Star Dance jsem tančil s Taňou Vlhomovou. S něk... My tady máme ale jenom pár, protože jsme tady byli do rána jinak. OK. S modelek jsem tančil třeba s Andreou Verešovou. Teď jsem tančil vlastně s paní doktorkou, paní Cajdhamlovou. No, prostě... No, pár jsem jich vystřídal. A skončil jste se svojí paní, že jo? Ano. S Jitkou Čvančarovou. Jak tančila? Celkem dobře. Jo? Celkem dobře. Šlo to, jo? Jo, jo. Má tanec ráda, to je důležité. No a teď mě řekněte, kdybych já chtěl takovouhle rychlou přípravku, jak dlouho by to trvalo? Dejme tomu, ples bude za 14 dní. Co bychom stihli? A jde o to, jako abych tam nepřišel s nějakým nudným jako valčíkem, nebo co? I když ten valčík je problém, mě se při něm motala hlava vždycky. Jde o techniku. No, a jak se to dělá? Mám koukat do jednoho místa? Přesně. Že jo? To přesně mě někdo tenkrát poradil, ale já rád koukal na tu holku a ta byla jinde. Pak se motá hlava. No, z holky se motá hlava, no. A to jsem měl někdy bez tance. A čím bych tak mohl zaujmout dneska? No, jako na plese. Jednoznačně na plese tím tancem jako takovým. No, přijdu. Chlap vede. To je chlap vede. To platí tím, pořád, to bylo platí. Za mě, to já vždycky dodržoval. Tak já mělo by to platit. Já jí vedu z plesu domů, ale... To je dobrý začátek. Přesvědčit tu ženu, aby nevedla. Jo, ono s některýma byly jako rumplovačky. A nebo... Tam já, se většinou začíná. No, nebo já jí otestoval nožky a ona ať po ní nedupuhne takový, jako... Člověk nemůže vždycky šlápnout přesně, že jo, tak jsem zavadil a ona hned, aha. To se občas stává i v profi tancování. Nějaký speciální doporučení? Boty, nějaký kožený podrážky nebo něco? Dá se tančit úplně ve všem. No jako, dále, ta guma učí... drhne, že jo? Nebo... Jako je lepší je tančit s botama s koženou podrážkou. S koženou podrážkou.
šaty lehký, ne, abych mohl lítat. No, no, abych nebyl jako splavený. Jako tak samozřejmě nějaký společenský úbor, který je jasný. Jako... Já vím, no, ale tak jsou materiály, jak tam nepřišel v zimáku. No a teďko, smím prosit, co říká pořád, nevíte? No, je to asi dobrý. Asi jo. Na plese. Hmm. No, lepší než... Může to oslovit, samozřejmě. Taky by to šlo. Jenom ukázat, OK. Já to jako, že jsem panovník v podstatě. To už je... Ano. No, teďko na plese, tam se dá čekat i maminka někde poblíž, jo? No, záleží když na tom, to co mladý to holky. Je za ples. No, ano. Když jsou to mladý holky, tak tam ty, se to ty matky se od nich nehnou, no. Teď oni chtějí někdy taky... Někdy i tatínkové. No tak ten bude tančit na baru salzu, ale oni ty matky taky chtějí provést, že jo, někdy. A co třeba bych mohl dělat, aby to matku vysílilo? Jen ten valčík a hodně točit. Valčík a hodně točit, jo, a tyhle ty. No a tam se tančí pak ty valc, jive, tohle to taky? No jasně. A to by, vy jste, kdybych přišel k vám, tak bychom to udělali takový... 100%, dá se to udělat celkem rychle. Jo. Pozor, s kým bych to zkoušel? Se mnou. S váma? Hmm. To ona. To jako, promiňte, ale... Rozumím tomu, já samozřejmě. Si nechci při tanci zvykat na Bíbra, jako. No, to jako ne. V tom případě bych vám doporučil jednu z mých lektorek. Máte lektorky? Jasně, můžete si vybrat. Kolik je jí? Od 25 do 35. Hmm, tak to je ideální. Čili šikovný. Šikovný, ano. No, takže parketová, tak to spočívá v tom, jak požádat o tanec. A když dojde k bouračce... Jde hlavně o ten tanec jako takový. Když no. Tančíte, vlastně, jak byste si měl hlídat vlastně ten prostor kolem sebe a... No tak zařvu uhněte, tančíme. Jasně. Ideálně nonverbálně. Ideálně no. No, tak mám si hlídat ten, abych do nikoho nenarazil. Konverzace tam není při tanci, protože makáme na tom tanci, že jo? Přesně tak, zase je otázka. Dejcháme každý svým směrem. Ale vy o toho víte hodně, o tom tanci, opravdu. To je ale z praxe všechno. No, super, já bych vás nechtěl protože vidět. Protože já někdy v tom tanci na ní dejchnul a ona udělá jako ví. Tohle zažívám hlavně u dětí. No tak já byl předtím na salzu na baru, abych měl kuráž a pak jsem řekl, jak se jí to líbí, jo. Musíte jít na ten bar říct sebou. Čili takhle. No a teďko co, když začnu potit hodně? Já se třeba dost potím. Že jako sáhne a tam bažina. Snažit se to nějak jako dělat, že nic? No to já dělám, ale... Ono je to divný, z vás kape, ona má ruku v louži a vy děláte, že nic, jako. Tak jako, to já nic jiného mě nenapadlo, to jsem si myslel, že mě poradíte. Já, no, ne, neporadím. No, nebo že by někdo mě polil, lásko. Nebo kdo to tady polejvá záda lidem? Ale to ne... na klimatizaci nebo něco takového. Jo, jim se asi podělala klimatizace. Jinak bych nemohl být tak splavený, že jo? Přesně, normálně to tak není. Normálně já tančím celý hodin, já jsem tak akorát. Mám 37 a teď 90. No a co tomu říká vaše paní, že takhle protančíte život, teda vy? No, jasně smířená, tak já už jsem to dělal ještě před tím, než jsem byl se svojí paní, takže... Během tance. No, ale kolena vás nebolej ještě? Bolej. Bolej. Hmm. Teď mám zrovna boklý záda třeba. A od čeho? Od soboty. Já nevím, probudil jsem se a... Jo, vy už máte tohleto? Mm. To znám. No, ale tak to na ten tanec není dobrý potom, že jo? To není, ale není zbytí, musím tancovat s tím. No a kdybych třeba na tom plese ještě chtěl udělat nějaký ukázku, jako jenom z latiny něco. No, to můžete. No a co bychom zvládli? Jako krátkou, aby to vypadalo, že to je ukázka, že kdybych chtěl, takže bych tak mohl tančit. Tak ideálně. Buď vybrat něco, co ty lidi neumí. No, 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 no. To by mě bavilo. A nebo osvědčenou klasiku. Jako ne, klasiku. Ča-ča, něco, co... třeba. Čača? Hm? Jo, takový to, tohle. Přesně. To ne. To je jak medvíci nějaký. Ne, takové jako... Jako, že jsem trošku Španěl, ale kašlu na to. We'll be right back.
váma snad vezmu lekci. No ne, znáte to. A ve dveřích ona řekne, co jsi to tančil úplně v tranzu. Já se jenom otočím a řeknu, paso doble, proč? A to je třeba tanec, který se na plese netančí a tím byste určitě oslnil. A pro chlapa jednoduchý. Párkrát leskne, trošku se u toho zamračí. Já tlesknu a přijde ochranka, hele. Nevěřím. Ne, ale že bych měl nějakou figuru, jako... No, tak třeba v tom pasu je dobrý dělat jako ostrý pohyby. No. Tak třeba tohle. Takhle, mám jí na to upozornit, abych ji neškup z páteří nebo něco. Dobrý si poodstoupit. Bodí. Aby viděla celý tělo. Jo, takhle vy myslíte ostrý pohyby sám, že mám. No, jasně. No, já myslím, s ní, jako... Tím pádem tam stát. Se dělá, kojí to, jaký zalomíte a to mě přesně mě líbí. Tím pádem stát, hlavně najít stabilitu teďko, a pak mrskat se ženou. Ne, ale tak stabilitu, ostřejí takhle vohnu a teď zůstanu, to jsem viděl. A pak se zase narovnáme a ona neví, kdy to udělám, jsem takže... jsem taky viděl, že tohle klap udělal a pak spadnu. Na ní. Na ní. To bych udělal, že byl joke, jako... To samozřejmě je důležitý, dělat to, jako, že no, to mělo být. Tam je dobrý syne zatleskat. Bavíme se a tak. To koukáš, co? No. Ne, ale to vždycky tyhle, ty, kdy ten chlap tu ženu ovládá, to se mně líbí. No to je to vedení, co říkám prostě. No, ale ženu to... nejvíc oslní to, když chlap vede v tom tanci. Já bych měl v nějakým valčíku, tam to není vidět. A v tomhle to vidíte, že... Ty latině to je nejlepší. No, tam je prout elektrické a ona lítá, neví kde je. Točit. A točit ještě. Hlavně točitý. Jo. Hmm. Jak se to nejlíp udělá? Chytit za ruku a rozjet. Dokud zvládá, točím. Jo, no a když je vysoká? Tam bejvá trošku. Roztočit, pustit. Jo, takhle, dej sem ručku, drahá, a roztočit a pak jí teď si dej ruce nahoru. Pak chytit a záklon. A když se dotáčí, chytit a... A nebo že bych to udělal nejdřív cvičně u vás s těma lektorkama? Půjčím. Jo. Máte nějaký vyšší taky? Mám. Já bych si rád vyzkoušel obě varianty. Tak asi vysoký jako vaše žena, ale vysoký no, jsou. S ženou ne, tam to máme obráceně, tam točí ona mě, tam to je. To já mám doma taky tak. Tam to je bez problému. Ona dokonce roztočí, ani mě nezastavuje už. No, pak mě dá vyčůrat a pak spát. Petr Čadek! Pánové, máte tam vodu, anebo vám můžu dát tady krauzinádu, jestli chcete? Protože ta je velmi dobrá zdravotní. Můžu vás, Petře, poprosit, jasně, že byste to poslal pánům, abych je rád osvěžil. Děkujeme. Já vodu ne, děkuji, já jsem se mil doma. Tohle je citronáda. Ne, děkuji. Ne, a tam já, je voda čistá. Ne, já ne, děkuji. Děkuji. Vy jenom pracujete, ani nepijete, to je šílené.